A jako co byste mi doporučil? Nakreslit strom? Pojď, Honzíku. A co je pro vás na otci vašeho dítěte důležité? No tak hlavně, aby byl dobrým tátou pro Kačenku a aby nás měl obě dvě rád. A hlavně, aby měl velké auto, s kterým by nás vozil na dovolenou. Bože, holka. Velký auto.